Ahoj všichni, vítejte v dalším videu Hraj si se mnou, hračky pro děti. No a dneska budeme vyhrabávat do opravského žraloka. I když žralok by se nám asi nevešel na stůl, tohle by je jenom 28x9x15 cm, takže není to v metrech, ale nevadí. Každopádně je to takový set, kdy si vyhrabáte vlastně svou nějakou kostru. Takže my tady máme žraloka. Tady, nevím, jestli znáte tohle kapitána. No a tady jsou ochranný brejle, nějaký štětce a teda v kameni zahrabaná nebo skamenělá kostra. Tak, co tady ještě píšou? Takovýhle nějaký už jsme představovali vlastně, tyhle ty sety. Představovali jsme takovou tu archeoložskou edici pro archeology. Takže, tady se dívám, co tam ještě je všechno. Tak no, každopádně podíváme se a budeme vidět na vlastní oči. Takže. Já to rozbalím. Tak. Tady jsou veškerý ty nářadí. Mně se líbí třeba to kladívko kovový. To je zlatý kladivo. A jsem na to fakt zvědavá. Brejle. Tady tohle. To bude nějaká asi, na čem to pak vystavíme. No a každopádně já to hned rozbalím. Dělej to taky někde, klidně třeba tady přímo v té krabičce. Takže, takhle tam položím nějak, něco tady chybí. Jo, tak to je dobrý, to je dobrý. Protože máte kladivo a zároveň máte tuhle tu špachtličku. To je úplně super. Tohle zašroubujete. Máte kladivo, rozšroubujete a máte dva nástroje. Takže jdeme na něj, na žralka. Ochranný brejle. Jdeme na to. Tak, podívejte se na to. Spousta zeminy. Malé dílku, všeho možného. Šlo to fakt krásně, takhle se do toho ťuká tím kladivem. Materiál není jakoby moc tvrdý, takže to funguje dobře. No a tady jsou ty dílky, ty kostry. Musí se umýt nebo nějak očistit. No, takže asi by to trvalo dost dlouho, já to umím v umyvadle ten poslední dílek. Je to fakt strašná zábava, fakt jako je to zajímavý, tady ten stojánek. To asi bude na tom teda viset a
čtěteček ani úplně nepotřebujeme, no, tak jako dá se to tím očistit takhle. Tak, a teď se budeme snažit to sestavit. Tak, to patří takhle asi. Nebo ne? Jo. Ne? Jo. Takhle. Potom přijdou ty poutvičky. Něco sem nahoru. Tam jsou dírečky, takže se tohle zapíchne. Pak tohle co obrovský. Potom tohle na druhou stranu. Takhle, myslím, že to je dobře. To jsou žebra. Trošku to nedrží. Takže poutev, to jde. Tak, potom potřebuji ještě tohle. Se musí vymáčknout a nasadit. Tohle dohromady asi, jo. Tohle bude ta tlama. Takže hlava. Takhle, takže takhle dobrý. No a ještě ty žebra, ty tam pořád nedrží. Takže tohle se má nasadit asi na ten stojan. Takhle a ty žebra znova. Ta jedna strana furt nechce držet. Jo, už. Takhle. Takže. Náš žralok. Vypadá docela doopravsky. Ta ploutev je asi špatně na druhou stranu. Bych řekla. Jo. Všechno se to rozpadá zase. Takhle. No, takže víte, jak to myslím. Hlava spadla. Žebra spadly. Takže prostě takhle to nějak bude vypadat. Hotovo. U
už na to nemám nervy, huba mu upadla, hotovo prostě. Člověk musí být víc v klidu, aby to fungovalo, takhle to nejde, je to celý prostě rozpadený, nevadí, prostě takhle to bude vypadat teď. Napište do komentářů, co tomu říkáte a vidíme se příště, čauky, čauky.